Ahoj, tady Milan, já vás vítám u dnešního videa a dnes to bude opět tutoriál. Rozmýšlel jsem se úplně, co mám dělat za tutoriál, protože samozřejmě těch nápadů je spoustu, ale musíte si vybrat vždycky jenom jeden, protože nemáte prostě bambilion minut času na to, abyste natáčeli jenom tutoriály. Ale já jsem chtěl nejdřív zlatý, a pak říkám, už je po Vánocích, tak se to moc nehodí, i když jako nemám s tím problém. A nakonec jsem se rozhodl, že teda udělám líčení tady s tou paletkou od Zoevy, s tou Cocoa Blend, ale že z ní využiju vlastně ten nejhezčí stín, který tam je, a to je tady ten, který teda se jmenuje Warm Notes. Je to takovejhle ten krásný právě burgundy stín, nebo on je takovej fakt hrozně hezký. Čeho jsem si taky všiml, tak vždycky ty paletky od Zoevy mají vždycky tady v té právě střední části vždycky takovej ten nejzajímavější stín, jo? Vždycky takovej ten, který úplně rozbíjí celou vlastně tu barevnou škálu těch paletek. Vždycky, že tenhle ten je úplně takovej jako, že skoro každej vlastně vždycky kvůli tomu jednomu stínu hlavně tu paletku třeba chce. Nebo aspoň tak mi to teda připadá vždycky. No nic, rovnou začneme, ať prostě to video není prostě mega úplně dlouhý. Já nejprve teda začnu s bází a nebudu používat žádnou nějakou silikonovou, ale použiju tady ten fixační spray od Avonu, protože on se dá právě použít i jako báze pod make-up. Takže jenom takhle nastříkám. On právě trošku je takovej lepkavej, takže já si myslím, že by mohl na tom ten make-up dobře držet. Ještě jsem to takhle neskoušel, jenom jako fixátor, ale ne jako podklad. No a jako make-up použiju tady ten od Oriflame, je to jejich Everlasting Foundation, je to z té řady D1 a já ho mám v odstínu Fair Nude. Nevím vůbec, jaký bude odstín na mě, možná, že bude v pohodě, takže já si ho nejdřív takhle pumpnu na ruku. Mně se právě u těch make-upů od Oriflame líbí, že oni mají takové hezké odstíny, jo. Že to fakt vypadá jakoby dobře na té pleti. Že nejsou ani moc růžový, ani moc žlutý, že jsou takový jako spíš neutrální. A koukám takhle, protože je to takový i jako first impression, bych mohl říct. No, k ničemu ne, ale já vždycky ten look nebo to líčení, který vám ukazuju ve videu, tak jsem si ho nikdy nepřipravoval, jo. Jakože bych prostě se nejdřív třeba nalíčil a viděl, jak to vypadá a pak to teprve použil. Dělal na to tutoriál, jo, já vždycky jako to de facto vymýšlím při tom natáčení přímo. Mám vždycky nějakou představu, samozřejmě ta představa je vždycky úplně jiná, ale ono to vždycky nějak dopadne. Na zapracování vlastně použiju tenhle ten štětec od Zoevy, s kterým se mi prostě strašně dobře pracuje. Jsem si vás teda trošku přiblížil teďkon, abyste to trošku lépe viděli. A já jako korektor použiju tady ten od Maybelline, je to jejich Affiniton, mám ho v odstínu 0,3 cent. Mám už ho teda úplně mega dlouho a má takový fakt jako jemňoučký krytí. A spíš je to takový jako rozjasňující korektor, no. Není to prostě nějaký úplně, že by vás to extrémně zakrylo. To ne, ale já právě to mám rád, jenom když je to takový jako prosvětlený. A ten budu zapracovávat tady tím menším štětcem. Nebo menším, on zase tak malinký úplně není, ale na korektoru je docela fajn a mně se s tím dobře dělá i make-up, když chci prostě ten make-up jakoby tak detailnější si s ním vyhrát, tak používám tady ten malej, no, štětec. Ten je prosím vás z eBay, vy jste ho mohli vidět ve fejkovém videu, mělo to být jakože ten Zoeva. Ale jak vidíte, furt stále drží, furt vypadá úplně perfektně. Tím korektorem trošku přejedu právě i víčka oční. Pak jenom tak jako lehce prostě. Já i používám prsty, prostě nepoužívám vždycky jenom štětec. To spíš právě málo, když si spíš používám jenom ty prsty. Na zapudrování použiju tady ten sypký pudr. Je to vlastně novinka od Avonu Magic X a je to jejich HD Finish Powder. Je teda transparentní, je bílý. Si nasypu do víčka a uvidíme. Taky zkouším ho poprvý teďkon, tak uvidím, jaký bude. Tak.
No a vrhneme se rovnou na oči, takže já použiju jako základový stín tady ten světlý, který se jmenuje Bitter Star, a jenom ho dám takhle přes celý víčko, abych ho trošku jakoby zjednotil, když já jsem tam dával trošku toho korektoru, takže de facto ten stín použiju jakoby místo pudru vlastně. Tak a já si nejprve udělám vlastně záhyb oka a k tomu použiju tady z Inglotu tady ten tmavě hnědý stín, takový čokoládový úplně. Tak a jenom si prostě udělám takhle ten záhyb. To samé na druhém oku. Ještě tam trošku přidám tady ty světlé hnědé, taky do toho záhybu. Protože ona ta hnědá, ta Inglot, je docela hodně taková, spíš do studená. Je to taková studená hnědá, není to jakoby... A ten samotný stín, který chci použít vlastně, tak ten je teplý. Takže já vlastně tu tmavě hnědou trošku jakoby zahřeju. No a teď už přes celé víčko dám tady ten stín. Takže si vezmu nějaký plochý štětec. A dám ho přes celé prostě pohyblivé víčko. A spíš ho tam jakoby se snažím ten stín takhle jako vtiskat, pak ho trošku jako uhladit tím stínem. Nebo tím štětcem. Jinak jsem chtěl říct, že ten stín je naprosto parádní, je krásně teda pigmentovaný, ale vůbec neopadává. Vůbec. No a aby to líčení nebylo takový takhle jenom takový jako monotónní, tak jsem ještě našel tady pigment od NYXu. Vůbec teda nevím, v jakém to je odstínu. A je to Ultra Pearl Mania. Akorát to vím, že tam je napsané. A ten si tam dám taky trošku, asi jenom takhle do středu toho víčka vlastně. A aby se mi ten pigment dobře chytil na štětec, tak si ho navlhčím zase tou bází od Avonu, takhle, že si vlastně stříknu přes štětec. Dám si ho jenom takhle do středu víčka a ono to bude dělat takový, jako vidíte, že se to bude jakoby lesknout to oční víčko a taky vám to jakoby opticky udělá takový ten dojem, jako že to oko je víc jakoby vypouklé. A musím říct, že teda ten pigment má úplně skoro stejný odstín, jak samotný ten stín z té paletky. Akorát je prostě víc perleťovej. Tak tu teplou hnědou ještě použiju a dám ji na spodní linku, nebo na spodní víčko. Tam nechci žádnou jakoby barvu. Tak a vnější koutek ještě toho oka, aby to prostě mělo trošku, že jakoby kočičí efekt, tak dám ještě tady tu tmavou, je to taková černá a jmenuje se Beans Are White. A jenom prostě stmavím tu vnější část, ten vnější koutek trošku. A trošku to jakože vytáhnu takhle. A dám ji i samozřejmě takhle na vnější třetinu spodního víčka. A propojím to vlastně takhle s celým tím líčením a udělám takovou jako špičku. Takhle jako kdybych chtěl dělat vlastně linku. Jo a hned to vypadá úplně jinak. Já nevím, jak to vidíte teda vy. Protože já mám tady světla, ale normálně, když se na sebe podívám do zrcadla, tak to vypadá dobře. Není to úplně jako typické líčení, které by bylo samozřejmě vhodné jako na den, to vůbec. Ale je to takový docela poměrně zajímavý. No a do vnitřního koutku dám tady ten zlatý stín od L'Oréalu, který je v odstínu Goldmine, vy už jste ho u mě mohli určitě vidět. Nevím bohužel, jestli se prodává ještě, protože prý byly nějak ve výprodeji, ale je to prostě úplně nádherná, taková zlatá, taková akorát, že to není ani nic studeného, není ani úplně moc teplá, fakt taková gold a tu dám prostě do koutku, protože to bude vypadat úplně
Nádherně. No, vidíte, jako hned ty koutky vypadají úplně, to je krása, prostě ta zlatá je úplně božská. A rozhodl jsem se, že nebudu ani dělat linku oční, takže, ale budu určitě lepit řasy, to jo, o to nepřijdete. Akorát si udělám nejdřív spodní řasy a trošičku vrchní a já použiju tady tu řasenku od Oriflame, je to Wonderleška vlastně z nové řady D1, která má tenhle ten krásný silikonový kartáček. Jestli takhle vám to zaostří, jo. Prostě úplně bezvadná řasenka. Vidíte, jaký krásný dělá řasy. Když se podíváte, tady mám nalíčený a tady ne. A to jsem jenom tak jako jemně, jo. To jsem nedělal žádnou nějakou vrstvu nebo dvě. Co ještě udělám teda, tak si trošku upravím, dokreslím obočí a opět zase tady tou paletkou od Oriflame, ale jenom hrozně málo, se nechci mít úplně obočí tmavě hnědý jako Brežněv. A ještě ho trošku zafixuju tady tím gelem od MMUK, což je vlastně men pánská dekorativka, to jste viděli i v minulém tutoriálu. Samozřejmě, když si vám něco obtisknu, třeba řasenka jako ve spodní části, tak ji nechám uschnout a pak ji takhle jenom vemu uchošťourem, protože ona, ta řasenka, se jakoby hezky odrolí a nerozmaže se. Jako konturu a tvářenku použiju tady to trio od Sleeku. Je to tady to takové to trio, které už mám strašně dlouho a teď jsem zjistil, že jsem ho strašně dlouho nepoužil, takže ho teďkom využiju a nejprve teda použiju tu matnou část, ten bronzer, kterým si jakoby trošičku konturuju. Kdyby vás zajímalo třeba, co používám za štětec, tak tohle je For Your Beauty a je prosím vás z Rossmana. Nevím, jestli je tam ještě teda prodávají, ale já ho mám už dlouho, už tak rok určitě, a je úplně skvělý. Teď použiju tu tvářenku, teď jsem vás trošku osvítil, která má v sobě takovej zlatý lesk, ale poklepují, aby to nebylo příliš. Víte, co je vtipný, že prostě kdybych se měl podívat takhle do displeje a třeba dělat si tu tvářenku, tak vůbec nic nevidím hlavně. A je, zdá se mi to takový vždycky jako flekatý nebo tak. Ale takhle úplně ve skutečnosti, když se podívám do zrcadla, tak to je úplně jiný prostě, jo. V tom videu jako by jsem strašně světlej a ve skutečnosti vůbec. No a použiju rozjasňováč a já na to použiju tady ten nový štětec od DMK od Ebelin. Je to poprvé. Je z přírodního teda chlupu, mám pocit, že to je z kozy. A použiju na rozjasnění pěkně. Samozřejmě ten štětec by se dal použít klidně i třeba na konturování, protože on jak je pěkně právě do špičky, dal na to konturování krásně použít. A on je navíc takový ten štětec takový pevný, jo? On není tak jako floncavej, jako třeba jiný štětce. Teď ještě dodělám teda to líčení, když mi lepidlo zaschlo už na řasách, tak si propojím trošku ještě svý řasy s těma umělýma, teda tady tou řasenkou. No a jako poslední použiju teda rtěnku a já použiju tady tu nude, nebo je to nudná rtěnka od Avonu a jmenuje se přímo Nurturing Nude. Ty rtěnky jsou krásně krémový, krásně kloužou po těch rtech, jsou velmi příjemný na těch rtech. Ale určitě bych doporučil konturku, protože jsou fakt hodně krémový. No a když máme celé líčení hotový, tak zafixuju tady tím zase fixátorem, aby ten make-up celkově vypadal svěže
a vydržel nám celý den nebo třeba celý večer, pokud se rozhodnete mít něco trošku výraznějšího na těch očích. No a to je teda všechno z dnešního videa, z dnešního tutoriálu. Já doufám, že se vám líbilo. Je to první tutoriál, který je vlastně takhle dělaný pod umělým světlem. Takže já doufám, že v finále to tak nějak trošku půjde všechno vidět. A vy se teď můžete podívat teda na nějaký blížší záběry a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa. Tak se mějte hezky a čus!